Spodní noha je pokrčená, horní nohu napneme a jdeme nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Spodní nohu posuneme o kousíček víc dopředu a půjdeme koleno a pata. Koleno, pata. To je ono. Přesuneme úplně dopředu a otvíráme, zavíráme. 2, 3. Skvěle nám to jde. 4, 5, 6, 7. Nešidím to, dělám to pro sebe. A budeme podsazovat zadeček s výdechem nahoru. Nádech vrátím. Výdech nahoru. Nádech vrátím. A jdeme na 2 doby. 1. A vrátím. A na 2 doby nahoru, na 2 dolů. A jdeme 3. To je ono. Slední zůstaneme nahoře. Kolena k sobě od sebe, zadeček co nejvíc nahoru. Zanožení. Tak, já vám vysvětlím, jak ho správně cvičit, aby vám opravdu zabíral zadeček. Když ho budete cvičit dobře, ucítíte jížďový sval opravdu maximálně v kontrakci.